Jo, lektiv se moc, ty vole. A už ho tam mám. To přijazuje pod vodou, jo? Já tady tu teplušku. To jsou nejvíc krystala. Právě, už to točím prý. Co se děláš, srandu? Ty se hned úplně manévrovat, jdu to vyhodit ven. Teď už nejedeš, že ne? Ne, ty to otáčím. A teď už jedu. Musíš mi zkoušet brzdy ještě. Brzdy, jo? Jo. Teď je těžký, aby plný vody. Musíme se rozdělit tady.